Právě já potřebujem přesně toto natočit, jako ty lyže jsou pro začátečníka strašně těžké. To člověk, který už lyžuje, toto nepochopí vlastně, že už se nepamětá, jaké to bylo na těch jeho začátkoch. Že dnes jsme si našli dobrovolníka, který poprvýkrát chce vyzkoušet lyže. Je schválně úplně unikátna možnost natočit prvé metry na lyžiach a potom to porovnáme, půjde na sledogy a uvidíme, že čo je jednodušší. No to je přesně to, co tu nebudete vůbec řešit na sledogoch. Tak prvé metry jsem nestihol, lebo jsme rýchli. Ale korčulovat se nám dá. Naozaj ty hrany, hej? Hrany. Tak a jdeme na svah. Máme za sebou jednu jazdu na lyžech a teraz jedna jazda na sledox. A keď budeš už brzdit, tak daj viacej váhu na pety a ono to samo úplně zastaví. Schválně to zkus, že jdeš a dáš váhu na pety a ona ta brzdička tě úplně zastaví, hej? A teraz sa zkus trocha rozkorčilovat. A zase váhu na pety malinko. Tak, zatočíme doleva, ještě doleva, ještě doprava. Ty už jsi moc rychlý. Pojď viacej doleva, až aby si zastavil, hej? Doleva. Super. Len zkusit až do zastavení. Tak, a jdeme. A zkus úplně doleva, až doprava, kým se nezastavíš. Zkus se zastavit. Oh, to byl trik.